Vítám vás u dnešního a podcastu. Mým hostem je Tomáš Bareš, který je vlastně v naší znalecké kanceláři PKF a Pugio s team na pozici Junior Valuation konzultanta. Tomáši, mě by zajímalo, jak jsi se o nás dozvěděl. Dozvěděl jsem se o vás přes moji kamarádku, která tady, tady pracuje a tak jsem vlastně se přihlásil na pohovor. A co tě vedlo k tomu se na tu pozici přihlásit? To je samotný studium, jelikož se na magisterském studiu zaměřuji na oceňování podniků. A jak bys to teďka hodnotil? Dává ti ta škola, vlastně propuješ to hodně s tou praxí, nebo je to rozdílné? Tak já vlastně do Apogea nastoupil, dá se říct, už téměř jako vystudovaný, že už mi vlastně chybělo jenom jeden předmět a dodělal vlastně státnice a diplomku. Takže jsem to nějak extra neprobojoval, ale určitě využívám jako mm, vlastně znalosti, co jsem si vlastně nabral během školy, tak určitě využívám i tady v praxi. Ale je to přece jen jako jak každá asi práce, takže praxe je o trošku něco jiným. Ale hodnotil bys to teda, že máš nějaký základ, základ z té školy kvalitní? Určitě, ano. Co tě na tom nejvíc baví, na té na práci ve znalecké kanceláři nebo celkově na oceňování? Baví mě na tom asi ta různorodost, že vlastně každý vlastně podnik je úplně jiný, jelikož se vlastně zaměřujete na oceňování podniků jenom a tak vlastně každý podnik je jiný, dejme tomu, každý, každý podnik taky funguje v nějakým jiném odvětví, takže vlastně to ocení je vlastně každé jiné. Uh -huh. uh, co nejtěžšího si zatím třeba u nás, s čím se setkal? Asi teď nejtěžší byl asi teď poslední projekt, na kterém jsem pracoval, jelikož jsem byl už od začátku, já jsem na něm pracoval sám a bylo to trochu složitý v tom, že ten podnik měl tři různé divize, a tak jsem vlastně musel zpracovávat vlastně jako tři různé strategické analýzy na to a pak je vlastně se promítlo v ocenění. Jak se ti daří třeba spojit uh, ta škola, uh, práce a ještě nějaký tvůj osobní život, koníčky? Tak práce a škola skloubit jdou, jakož jsem vlastně nastoupil na 80% úvazků, což mi vlastně stačilo jenom, aby pokryl ten jeden den, co jsem trávil ve škole a teď v rámci i napsaní diplomky. A pak osobní život, to teď jsem docela věnoval po odpolednech e, diplomce a víkendy mám, že hraju fotbal a nebo trávím čas s rodinou a s, s přítelkyní. Mm -hmm. Co se týče toho fotbalu, tak a, za co hraješ? Hraju a, za takový menší klub, u nás kousek jako od tábora v Zadražice, a hrajem krajský přebor. Mm -hmm. A fotbal je tvůj nejoblíbenější koníček nebo co dalšího děláš rád? Uh, fotbal je asi můj nejoblíbenější, vlastně děla, hraju uh, fotbal vlastně od svých pěti let, nebo od čtyř možná už. A... Pak dále jako mám rád i samozřejmě jako jiný míčové sporty a především asi florbal. Ten taky hraju, uh, ale opravdu ne takový v pralesní soutěži. <laughs> Propoješ třeba nějak ty věci, co ses naučil při tom sportu týmovým uh, i v rámci té práce? Tak já vlastně od malička mám rád jakoby, tu týmovou spolupráci a proto vlastně i rád jakoby, vlastně pracuji jako s někým, než vyloženě, jako, kdybych pracoval sám na sebe. Takže to i to mi vyhovuje, že vlastně jsme v té kanceláři víc a můžu se, když tak, kdybych, když něco nevím, můžu se hned zeptat a každý jako mě tam rád poradí. Jaký jsou tvý plány do budoucna, co se týče práce, co se týče tvého osobního života, fotbalu? Tak z pohledu osobního života, tak mě čeká svatba. Gratuluju. <laughs> Děkuju. <laughs> z pohledu vlastně jak fotbalu, tak to spíš jenom jako, že se v rámci jenom toho jako asi udržovat. Už nějaký vyšší cíle nemám. Ty už jsem vlastně zanevřel, když jsem šel na vysokou školu, tak už jsem jako ten fotbal dal na vedlejší kolej a z pohledu práce bych se rád chtěl profesně jako posouvat, uh, furce jako vzdělávat v tom daném oboru a asi všechno takhle. Uh, moje poslední otázka, uh, doporučil, nebo co bys doporučil třeba lidem, kteří se rozhodují co se svou kariérou dál a třeba se zajímají o ten consulting? Tak určitě bych tady tu práci doporučil těm lidem, kteří vlastně baví uh, práce, ať už jako nějak, jako, co se týče jako výpočet, výpočet, nebo jako matematicky, nebo jako dozvídat se, jak jsem už zmiňoval nějaký těch odvětví, když se zpracovala ta strategická analýza, tak jako člověk se opravdu o nějakým tom odvětví dost toho dozví a pak to, že je to vlastně jakoby různorodý, že to jakoby není jako takový stereotyp, že vlastně přijdu a dělám furt to dokola, tak je to vlastně každý ten podnik je vlastně úplně v něčem specifický a je to úplně o něčem jiném. Mm -hmm. Přece jenom ještě jedna otázka, <laughs> co tě nejvíc baví na apogeu, co se týče třeba nějakého vyžití, benefitů, koníčků. Tak na Apogeu se mi líbí jako... V té kanceláři máme jako dobré kolekty, si myslím, poměrně mladý, takže tam jako s každým rozumím. Dále se mi líbí firmní snídaně. <těk> a pak bych rád ještě využil do budoucna určitě divadlo, takže jsem tam ještě nebyla, rád bych to určitě využil do budoucna. Tomáši, díky moc za tvůj čas, za to, že si přišel do našeho A podcastu a těším se, až se zítra uvidíme na našem team buildingu. Já se taky těším a děkuji, že jsem mohl přijít.